Tento muž byl tak starý, byl tak starý, že se náhle zkroutil jak upadlý list a zemřel uprostřed ulice. Nagle zvinul jak suchý líst umar na šrotku ulice. Jeho žena, která byla zrovna s ním, vytáhla z kapsy kousek křídy. Jego žena, která tam byla, vytáhla z toho kawałek chleby. Jako by už na tento okamžik dávno čekala. Jak od dávna čekala na ten chvíle. A nakreslila kolem mrtvého kruh. Narysovala vokół zmarłego strom, Potom vedla druhý kruh potem obok druhý strom, a sama se do něj lehla. którym sama się ułożyła. Kuku, kuku, kuku. Anioły w ciele gniazda mają, jak te kukułki, w górę do ramion się wzbijają. Stróże aniołki, anioły w ciele gniazda mają, jak te kukaczka, Złego sedí na rameni, majna zhledáčka. Anioły w ciele gniazda mają, jak te kukułki, w górę do ramion się wzbijają. Stróże aniołki, Anděle v těle ugnízdění, jako kukačka. Zhlednou a sedí na rameni, majna zhledáčka. anioły w ciele gniazda mają, jak te kukułki, które do ramion się wzbijają. Stróże aniołki, Anděle v těle ugnízdění, jako kukačka. Zhlednou a sedí na rameni, majna zhledáčka. anioły w ciele gniazda mają, jak te kukułki, które do ramion się wzbijają. Stróże aniołki, Anděle v těle ugnízdění, jako kukačka, zhlednu sedí na rameni, majna zhledáčka. anioły w ciele gniazda mają, jak te kukułki, w górę do ramion się wzbijają. Stróże aniołki, Anděle v těle ugnízdění, jako kukačka, zhlednu rameni, majna zhledáčka. anioły w ciele gniazda mają, jak te kukułki, które do ramion się wzbijają. Stróże aniołki.
to všichni byli tak staří, že se náhle skroutili jak povadlé listy a zemřeli uprostřed ulice. Ale já jsem mladá a povím vám o svém narození. Jmenuji se Oněnka a je mi 13 let. Nevím, jak jsem se dostala sem do podkroví. Když jsem otevřela oči, viděla jsem, že tu ležím. Neumím si to vysvětlit. Možná se jmenuji nějak jinak a je mi jen 7. Moje narození se konalo v neznámém místě a v neznámém čase. Jinak se to nedá vysvětlit. Já a podlaha jsme srostli. Tlukot mého srdce je bouchání z poschodí pod námi. Narození a smrt se zauzly. Jak vlastně člověk zjistí, že žije? Jestem twoją matką. To já jsem tvojou matkou. Ta černovlasá žena říká, že je moje matka. Dobře. No a co? Nikdy jsem jí dobrovolně neobjala ani nepolíbila. Vždy jsem to dělala jen jako mytí zubů. Chtěla bych toho umět litovat. Velcí lidé mají zuby v mozku, koušou do srdce. Až budu velká, velké lidi zabiju. Inni ludzie są źli, nie powinnaś nikomu ufać. Inni ludzie są źli i nie powinnaś nikomu ufać. Moje matka říká, že ostatní lidé jsou zlí a nikomu bych neměla věřit. Až budu velká, stanu se matkou svojí matky a to jí pak vypíchnu oči. A to jí pak vypíchnu oči, aby se už nemusela na ty ostatní zlé lidi dívat. Pojď se podívat. Nejvíc mě baví hledat malé lidi v trávě. Země je obrovská hlava bez těla. Tráva, stromy a květiny jsou vlasy. A lidé jsou vši. Chci najít největší lidi, kteří skládají v trávě a rozmačkat mezi palcem a ukazováčem. Mezi palcem a prostým. Jako vši. Chci vidět jejich strachem skřivené tváře. Jejich boj o život. Mám právo pozorovat všechno, co se děje. Nejvíce těším na milostné vrátky. Moje narození se konalo na mnoha místech a za různých okolností. A jiná verze. Moje matka je had křestý. Zrovna jsem hledala malé lidi v trávě, když mě spolkla s vlasama i se mnou. Po jídle se zdřímla a pak mě nestrávenou vyplevla a myslela si, že porodila dítě. Při každé sebe menší snaze vysvětlit jí celou situaci se mi obtočí kolem krku a jemně škrtí. Neusnadňuje mi, abych ji milovala. Na každém kroku za mnou křestí. Někdy se sama sebe ptám, jestli už kvůli tomu věčnému křestění nepřišla o zdraví. A třetí verze. Moje narození se vůbec nekonalo. Všechno jsem si vymyslela proto, abych si ze smrti mohla dělat šoupky. Slavnost žen domácnosti. Při slavnosti hospodyň se na hlavním náměstí roztopí velká pec. Dlouhé stoly okolo náměstí tvoří spirálu a vinou daleko za město. Od rozbřesku začnou ženy hníst těsto, formují chleby
velikosti člověka s postavami svých mužů. Potom sázejí chleba za chlebem do pece a pečlivě je hlídají, zatímco se vůně chleba šíří po celém městě. Krátce po poledni začíná slavnost. Ženy si obléknou svatební šaty a draží upečené chleby. Proszę wychować chlebki. Proszę bardzo, Dla świeżutki państwa. chlebek. Chleby, Proszę chlebki. państwa, Proszę Państwa, to Państwo chciałbym Proszę powiedzieć, że bardzo. taki wspaniały, Proszę jeden pana niepowtarzalny chlebek produkcji czeskiej, zapłaca 10 koron, to Państwo chciałbym kupić ten wspaniały czeski chlebek za jedyne 10 koron, czy może Państwo, czy może publiczność, ja nie wiem, czeski, ale jest przelane. Proszę Państwa, towar może się skończyć. Jedyna okazja. Raz, dwa, 10 czeskich trzy, koron, po raz pani, pierwszy, strzelamy. 10 czeskich koron, po raz drugi, może Państwo chcielibyście kupić, może Państwo tam siedzący, halo, pod nawiasami, chleb czeski, wspaniały, bardzo dobry, czy jakiś chudny albo jakoś tak, czeski chlebek 10 koron po raz pierwszy, po raz drugi, jeśli nie, to ja siadam. Co to jest? Słownik? No fajny. Duży. Slavnost žen v domácnosti. Jedna slepá žena v domácnosti měla nádobí a když došlo na struhadlo, otočí se na svého manžela a říká: člověče, větší kravinu jsem v životě nečetl. Slavnost žen v domácnosti. Święto gospodyń domowych. Czy są tu jacyś Polacy? Ja jestem, no ja chcę, no ja. Bardziej do widowni. Widownie pan. Ja jestem Polakiem, ja mam chleb zresztą. Czy są tu jacyś Polacy? Może pan by chciał się stać Polakiem? Prawdziwym Polakiem! Z narodowości i z obywatelstwa! Halo! Mamy tutaj słownik! Fajny! Duży! Ještě, že máme zásoby! V nebi i tady je momentálně velká spotřeba proudu. Ve spíži leží zmražení andělé. Letos spadl z police jen jeden a roztříštilo se. A to není anáci. Andělé mají tenkou kůži. Který ale? Potom přijde muž s metlou a smete střepy na hromadu. Já jsem spící uklízečka a já tady spím. Vítáme vás v půjčovně sos. Witamy Państwa w wykorzystaniu łez. Smuteční slzy jsou drahé. Łzy żałoby są drogie. Mrtví jsou dražší než svatby. Umarli kosztują więcej niż wesela. Když někdo zemře, přijde plačka a pláče. Gdy ktoś umiera, przychodzi płaczka i płacze. Pláčky jsou stále vzácnější. Płaczki spotyka się coraz rzadziej. Pro vlastní smrt nahrála plačka svůj hlas na magnetofonový Na pásek. własną śmierć płaczka nagrała swój głos na magnetofon. Vlastně někdo na Martina, vole. Ahoj, já jsem Káča Čau, Káčo. a já mám problém.
Nemůžem plakat, říkají ústa, protože matka by se bála. Jsou hladová, jsou velká, vejde se do nich celý chléb. Představuju si, že matka je z chleba. Už jsem snědla 8 matek. Čím víc matek sním, tím budu hubenější. Matka je velká jako dům. Ústa jsou plná hladu, není v nich místo pro slova. Není místo pro výkřiky, není místo na nic. Strčím si ruku do úst a vytáhnu hlad ven. Hlad vypadá jako střevo a je plný matek. Dám si zašít ústa, křičí hlava. Zkusí chléb do uší, do nosu, do pochvy. Krvácí. Hned na to se chléb vyplavuje. Postel je plná chleba. Rodit je jako vytlačit hovno. Slyšela jsem jednou někoho říkat. Představuju si, že matka hníje. Odhryznu matce prsa, aby z ní odkapalo mléko. Pak matku do mléka namočím. Když budu velká, stanu se dítětem. Ahoj, já jsem Rufus. Čau, Ale mám velký problém. Zarůstá travou dřevěná mísa. Chléb. Když si království pod svatozáří hladu sestupuje až dolů. Do popelnic. Na vyprázdněný trůn razí si cestu levoboček. Kupředu břichem jako pop Alexandra Bloka. Smutným pohlavím, jak kyvadlem, nám odměřuje čas. Smutným pohlavím, jak kyvadlem, nám odměřuje čas. Smutným pohlavím, jak kyvadlem, nám odměřuje čas. Tak by to zrobił nasz Tadeusz Kantor. Smutným pohlavím, jak kyvadlem, nám odměřuje čas. Čas prázdna. No, tak... Cześć, jestem Ola i mam problem z dietą. Nie chciałam wchodzić w drogę słynnemu malarzowi, mojemu mężowi, więc sama zarzuciłam malarstwo. Po jego śmierci jestem z zawodu wdową po malarzu. Niestrudzenie zajmuję się dziełami zmarłego. Zanim umrę nad spuścizną swojego męża, uśmiechnę się przez 2 kalorie. Ahoj. Já jsem Tereza a Ahoj, Terezo. Tereska. já mám problematickou pleť. Ale ono to možná souvisí s tou dietou. Tak já jsem totiž také nechtěla stát v cestě svému muži, také úspěšnému malíři. A také jsem se vdala malování. Po jeho smrti jsem také povoláním vdovou po malíři. Také se neúnavně věnuju dílu ze svého. Dřív než také umřu nad pozůstalostí svého muže, také prousmívám 2 kalorie. Teraz jestem Judyta. Cześć, jestem Judyta. Mam problem z dzieckiem. Dziecko, jo. 3 dzieci, to jest problem. Jedno dítě, žádný dítě. To są moje drzwi. Gdy byłam mała, rodzice wystawili mnie za drzwi, mówiąc: idź sobie, już
nas nie interesujesz. Dziecko rozebrało się do naga i stało się dorosłym. A potem założyłam fabrykę drzwi. I za każdym razem, kiedy widziałam jakieś dziecko, wystawiałam je za drzwi, mówiąc: idź sobie, już mnie nie interesujesz. Ahoj, já jsem Otto. A mám problém s krávou. Nedují. Proč musí být kráva vždycky krávou? Můj otec říká, že kráva je kráva. Nemyslím si, že kráva je vždycky krávou. Kráva může být i krávou, no, každopádně může být i něčím jiným. To si myslím já. Od té doby, co to vím, mám se mnohem líp. Ostatní lidé říkají, že kráva zůstává krávou, ale mýlí se. Například já. Teď jsem kráva. Ale zítra můžu být i krávou. Budu-li chtít. Dnes tak, zítra tak. Jenom na tom to záleží. Já jsem ale kráva. Ahoj, já jsem problém. Ahoj, problém. Heidi, ahoj. To je moje postel. Žena. Leží. Snaží se rozlišit. Nemůže se rozlišit od přikývku. Spouští občas jednu nohu na podlahu. V hrudi pták. Kuku. Žena otevře telefonní seznam. Učí se na spaměť telefonní číslo. Aleš Killer 773 240 604. Bohuslavová 704 004 045. Ahoj. Dana Sálková 724 933 598. O Kateřiny Kapelec. Děkuju vám všem. Na závěr dnešního sezení si zkusíme simulaci jedné hry, kterou jsme dopoledne realizovali s dětskou skupinou. Děti běhali dokola a mlátili se po hlavách. Děti chodily v kolo i bili se po hlavách. Když některé spadlo na zem, napsali na něj dítě zemřelo. Kiedy któreś padało na ziemię, inne przykrywały je, a na wierzchu pisały martwe dziecko. Když byli všechny mrtvé, vstali a začali na novo. Gdy wszystkie już umarły, wstawały i zaczynały wszystko od początku. Poslední dítě vždy muselo zůstat naživu. Ostatnie zawsze musiało pozostać przy życiu. Dítě zemřelo. Martwe dziecko. Martwe dziecko. Dítě zemřelo. Martwe dziecko. Dítě zemřelo. Martwe dziecko. Dítě zemřelo. Martwe dziecko. Dítě zemřelo. Martwe dziecko. Poslední dítě vždy muselo zůstat naživu. Naživu zůstávám já, dospělý. Sezení jako pokaždé zakončíme krátkou modlitbou. Anioł pański z
zwiastowa Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Anioł Pański się stało, zamieszkało między nami. Anioł Pański Čas vypršel! S Bohem! Rozhodněte, kdo je silnější. Rozhodněte! Rozhodně! Jmenuji se Věřící, mám velmi malé oči a koženou tvář. Když mluvím, lidé mě neposlouchají. V dětství jsem si nejraději hrál na otcův pohřeb. Já jsem taky věřící a bydlím v jiném městě. Lidé o mě říkají, že mám příjemný, klidný hlas. Bývám někdy tak zoufalý, že se dlouhou dobu vůbec nemiju. Jednoho krásného dne si vezmu život! To máme ale dneska krásně, co? Já jsem silnější. Já jsem silnější. Já jsem silnější. Zdecydujcie, kto jest silniejszy. Já jsem silnější. Zdecydujcie, zdecydowanie! Nazywam się Já jsem Wierzący, silnější. mam małe oczy i skórzaną Já twarz. jsem silnější. Gdy mówię, ludzie nie słuchają. Já jsem W silnější. dzieciństwie najbardziej lubiłem się bawić. Já jsem silnější. Pogrzeb ojca. Ja też mam na imię Wierzący Já jsem i silnější. mieszkam w innym mieście. Mówiono o mnie, że mam przyjemny, spokojny głos. Czasem jestem Ja tak jestem silniejszy. przygnębiony, że długo wcale się nie. Já jsem silnější. Pewnego pięknego dnia odbiorę sobie Já życie. jsem silnější. No, ładną pogodę mamy dzisiaj, nie? Já jsem silnější. Ja jestem silniejszy. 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 Já jsem silnější. Raději být jablkem, než zemřít. Lepiej być jabłkiem niż umrzeć. Je mi 1,80. Mam 81 lat Toto je stávka. i to jest strajk. Nyní si na hlavu položím jablko. Teraz na głowę położę sobie jabłko. Žádám smrt, aby mne nefotografovala. Uprasza się śmierć o niefotografowanie mnie. Hřbitov zůstane z důvodu odmítnutí smrti zavřený. Cmentarz zostaje tymczasowo zamknięty z powodu odmowy śmierci. Mąż, Žena, stół, Skóra. muže, muže se stává oko. dziwię się, ze skóry stało się oko. Pochyl się.
Mąż. Žena. Skóra. To ci historia. No to je ale příběh. Wszystko to tylko język. Tu neznám. Proč nechci mít anděl? Jeden anděl se převlékl za anděla a nepoznali ho. Druhý spadl z nebe a rozbil se na kousky. Jeden cizí anděl uvěřil a utopil se ve vaně. V nebi mrtvé anděly vycpou a pověsí na stěnu. Radši budu nesmrtelnou. Dlaczego nie chce być aniołem? Pewien anioł przebrał się za anioła i nikt go nie rozpoznał. Drugi anioł spadł z nieba i rozbił się na kawałki. Pewien zagraniczny anioł stał się wierzącym i utopił się w wannie. W niebie martwe anioły wiesza się i wypycha na ścianie. Ja wolę pozostać nieśmiertelna. Jeden anděl se převlékl za anděla a nepoznali ho. Spadł z nieba i rozbił się na V kawałki. nebi mrtvé anděly vycpou a pověsí Ja na wolę stěnu. pozostać nieśmiertelna. Neby. Jeden anděl se převlékl za anděla a nepoznali ho. Zarůstá travou dřevěná mísa. Hle, Za anděla Teraz zagramy, proszę a Państwa. rozbil se na kousky. Říkají, že krále jsou lezoboček. dopředu břichem. Jako Alexandra Blocha. Člověče větší kravinu jsem v Wszyscy životě kupujcie. nečetl. Zagramy sobie drugi Jeden cizí anděl uvěřil, Pannie Maryi. utopil se ve vaně. Co prawda ugryziony, ale jest bardzo Zapraszam bardzo serdecznie, mam chleb do sprzedania. Raz ugryziony tylko. Zapraszam bardzo Jestem szczęśliwy! Jestem bardzo szczęśliwy! Jestem bardzo, bardzo szczęśliwy! Jestem tak szczęśliwy, że mogłem się tutaj rozebrać! Inaczej bym nie mógł, bo bym się wstydził! Jsem šťastný! Jsem velmi šťastný! Jsem velmi, velmi šťastný! Jsem tak šťastný, že jsem se tady mohl svléci! Protože jinak bych se styděl! Jsem velmi šťastný! Jsem šťastný! Jsem šťastný! Jsem velmi, velmi šťastný! Jsem tak šťastný! Že jsem se tady mohl svléknout! Jinak bych nemohl! Protože bych se styděl! Jestem szczęśliwy! Jestem szczęśliwy!
nahý. Jsem velmi, velmi nahý. Jsem velmi, velmi. Já jsem tak šťastný, že už je tomu konec. Všemu. To